Dokud míří nový český film, jmenuje se Fotografie o Janu Saudkovi. Jan Saudek je český fotograf s nezaměnitelným rukopisem. Letos oslaví 80 a zanedlouho se dočká 12. potomka. To číslo sedí, Jane, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré jítro, já mám dojem, že spíš 13, ale 13 je nejštěstný číslo. Dokonce jsem viděl i 14 někde napsáno. No to jsem... možná, že něco ještě stranou, ale to je jedno. Mám tady takový krátký dotazník, poprosím o velmi stručné odpovědi. Nemusíte nad tím moc přemýšlet, v kolik vstáváte? Ve 4. Vedle kolika žen už jste se probudil? Několik. Máte ranní rituál? Silný kafe. Máte koupenou postýlku? Jo, to je záležitost mé chuti. Pořád snídáte kaviár? Mnohdy, teď jsem přešel na prošut. Jak se vám líbí film Fotograf? Bez komentáře. Jak jdou obchody? Blbě. Je něco, co byste v životě chtěl ještě dokázat? Jo, chtěl bych se proslavit. Film Ireny Pavláskové Fotografie od 8. ledna v kinech. Radio Impuls je mediálním partnerem filmu. Režisérka natočila tento film podle života fotografa Jana Saudka, který je s námi ve studiu ještě jednou. Jeníčku, vítejte. Ach, je to krásné, tady jednou být v teple. Podílel jste se na scénáři, jak se takový scénář vlastně, jak dlouho se píše? Skoro 2 roky. Já tedy neumím psát a i kdybych uměl, tak to je velice ožehavé téma. Psal jsem a na našich posluchačích, jestli se to povedlo nebo nepovedlo, až si to půjdou prohlédnout. Jak dlouho jste strávil třeba času s režisérkou Irenou Pavláskovou? No víte, já jsem ji původně chtěl zbalit. A ten scénář, 2 roky jsem ji se snažil získat a ten scénář je takový vedlejší produkt toho Takže místo rádoby. Miminka, scénář. No, miminko ne, to já mám dojem, že dáma už jaksi mimo provoz. Ale chtěl jsem jí zkrátka získat naprostě radlo. Co jí podle vás nejvíce na vašem životě šokovalo? Já nemyslím, že by byla šokovaná. Nějak se do toho vcítila, pač se známe hodně přes 20 let. Ono se mu už nějaký krátký film udělala a něco jí zaujalo. Já jsem dlouho samozřejmě se skrýval a nechtěl jsem vůbec s ní jednat, i když proti ní nic nemám. A ona byla vytrvalá, má silnou vůli, nakonec se mnou setkala a já jsem, aby si trochu přivydělal, tak jsem souhlasil. Ale zase ten scénář nevynesl tolik, aby to stálo za řeč. Prozradíte kolik? 150 tisíc. Kdo navrhl Karla Rodina do hlavní role a byli ještě nějací jiný adepti? Ano, o tom by se nemělo mluvit. Zkoušeli několik jmen ve směs výtečných. Mně osobně by se rovněž líbil pan Kaiser, ale z nějakých důvodů to nakonec dal pan Roden a snad to byla dobrá volba, protože oni se obávali u pana Kaisera, který je samozřejmě výtečný herec a typově mě bližší, že by mohl nepřijít na natáčení. A každý ten den stojí několik set tisíc korun a kdyby nepřišel, tak by to byl prodělek. Kolik je ve filmu pravdy a co je smyšlené? No, jsou tam okamžiky, které jsou jakoby záznamem skutečnosti, tak jak jsem je před 30 lety prožil. A pak jsou tam úplné výmysly, že jo, jeptišky a kdesi cosi. Aby to mělo koule, jak se říká trošku. Aby divák byl uspokojen, protože nemůžeme diváka nudit nějakými soudními tahnicemi nebo nějakou nudou nekonečnou. A jak jste se vy cítil po premiéře filmu? Jak spráskaný pes, já jsem si sedl na kraj a chtěl jsem zdrhnout po titulcích, což obyčejně dělám. A vydržel jsem to až do konce, čili na tom filmu něco musí být, jestli já, který se nudím, jsem to vydržel. Jituško, asi by bylo dobré, protože ty si film viděla ještě na předváděce, našim posluchačům vlastně říct, o čem ten snímek je a o čem pojednává. No tak pojednává právě o životě Jana Saudka a je to vlastně o tom, že vás bývalá přítelkyně oškube jako králíka, díky tomu, že jste se podepsal pod důležité dokumenty, aniž byste je vlastně četl. Ano, to souhlasím. Velmi jste jí důvěřoval. To dělám dodnes, ale ještě vás opravím, já myslím, že se králík neškube. Je to takové to známé lidové řečení, ale... Ale říká se to. Říká se to, přesně tak. No. Housera spíš, nebo... On se stahuje z kůže, teda, no. Co když, jo, když už se do toho teda takhle pustíme. Ano, no, ona mě napřed stahovala z kůže jen tak částečně a z předkošky a potom
Potom došlo už i na vážnější scény. Kolik let jste bojoval v tom reálném životě, abyste měl svá umělecká díla zase pod kontrolou, nebo alespoň částečně? To nejsou umělecká díla, já jsem řemeslník, ale ono se tohleto přesně stalo už při 30 lety s mojí zesnulou třetí chotí, čili tohle není vůbec novinka, jenže já jsem to nečekal. U ní jsem ty příznaky hrabivosti u mé někdejší choti, ne první, třetí. Jo. Ona zesnula. Tato dáma je, co je tady, co myslím dopravila, je čtvrtá a jistě jich ještě několik bude. A ona, to se stalo přesně, tak se to už stalo, jenže tam šlo jenom o 1 000 000 korun, tady už to bylo horší, že jo. No už těch milionů bylo víc. No už jsem jich nějak nakrad víc. A otázka je, co si slibujete od filmu Fotograf? Já bych potřeboval, aby se to lidem líbilo, protože já už z toho nic mít nebudu, kromě toho, co jsem dostal za scénář. A aby se to lidem líbilo, aby si dali pozor na svoje věci, pač podle mě to prodám, je to návod, jak oškubat toho vašeho housera. Aby si muži dali pozor. Aby si muži dali pozor na své věci. Nebyli tak důvěřiví k ženám. Aby nebyli tak pitomí. Takže pane řemeslníku, jestli vám dobře rozumím, milí muži, dejte si pozor na ženy, které vás chtějí oškubat. Nějak? Zkrátka, uděláme to prostší. Dejte si pozor na ženy. Věřím, že život začíná v 80, prohlásil jste nedávno. Je až neuvěřitelné, v jaké životní formě jste, a když se podívám na první dotazy našich posluchačů, tak se každý a hlavně muži ptají, jestli jste fakt ve formě a kde tu sílu berete. Já mám dojem, že je to z alkoholu, že ji hledám v droze a alkohol je droga velmi rozšířená, můžu všem doporučit. Já jsem myslel, že vaším elixírem jsou ženy, upřímně. No je pravda. Že odpovíde tímto způsobem, že to nebude alkohol, že ten uvedete třeba jako druhý nebo třetí, ale ženy na prvním místě, nebo? Já to kombinuju, ale ženský dostáváte obrovskou sílu, ale taky vám ji vezme. A myslím, že ale ženská je velká záležitost, protože bez ní, bez ženských, bychom tady nikdo z nás nebyl. Vy máte odžito tolik let, máte za sebou tolik vztahů, je velmi těžké ukončit třeba některou z životních etap a začít novou, nebo se na to naopak těšíte? Na ten krásný náboj, kde ten první rok a půl, dva roky funguje ta chemie a všechno je báječné. Výborně, to je dobré, protože já jsem do dámy, s kterou jsem teď, matky mých dvou dětí, brzo snad třetího, jsem byl do ní skoro dva roky naplno zamilována, což jsem nikdy nevydržel víc než třeba jednu noc nebo podobný dlouhý čas. A od času jsem do ní zamilován znovu. Takže ona je to pravé pro mě, protože nikdy to tak dlouho nevydrželo, že jo? Většinou to byly celovečerní lásky. Já jsem si jist, že s Pavlou zůstanete asi až na věky. No, já bych to tak ještě dva roky, to by mi stačilo. Tvoříte už roky, ale mě zajímá, před malou chvílí jsme se tady bavili mimo mikrofon. Kde berete inspiraci? Často se vás na to novináři asi ptali a ptají. A my jsme dospěli k závěru, že se vlastně hudba, móda, umění, všechno opakuje po 20 letech a historicky už bylo všechno vymyšleno. Jak to má Jan Saudek? Já s něčím novým nedokážu přijít. Dělat takové podvody na divácích, že třeba jako jeden velmi slavný nejmenovaný fotograf Drahos, ten roztrhá fotografie, dá je do lahviček od léků a to je to umění. A lidi tam chodí jak pitomí a dívají se na ty lahvičky a na ty útržky těch fotografií. Podle mě si mnoho takzvaných umělců z lidí dělá srandu. Umění v češtině je od slova umět. Já nic neumím, ale ty ostatní jsou ještě horší. Takže nejen, že jste upřímný, ale jste i skromný. To se mi na vás taky líbí. Často se říká, že žijeme v době supu. Konec konců o tom pojednává i film Fotograf, kdy vy jste, já nevím, jestli supa, nebo tak nějak to definovat, potkal taky ve svém životě. Myslíte si, že žijeme v době supu? Je to opravdu horší než třeba v 50. v 60. letech? No, za komunistů, to vy už nepamatujete, ty nás hlavně strašili před kapitalismem, tak oni tvrdili, že v kapitalismu je člověk člověku vlkem. A v socialismu je tomu naopak. No, to je všechno. To má být vtip, jo? Já jsem se až zarazil trošku. Povinný smích. Zamyslel jsem se nad tím. Jo, prostě. je to hluboká myšlenka. Byla to sranda, no. A mnoho lidí vám bude tvrdit, že za bolševika to bylo lepší.
A já vám zase říkám, že nebylo. Chtěla bych se zeptat, co mám udělat pro to, aby si mě pan fotograf Jan Saudek vybral za modelku. Děkuji, Pavla Severní Morava. A takových dotazů tu máme opravdu hodně. Dobré ráno, ještě jednou zdravím. Ještě jednou, ano, a Pavla je moje oblíbené jméno, jmenovala se tak moje matka. Mm-hmm. Dobře, tak a k těm fotkám? Ať dáma přijede, ale nemohu a nerad bych kupoval zajíce v pytli. Jo, takže to není jistý, že na první pohled hned vyberete ženu a chcete jí fotky. Poslat fotky dopředu? Drahušci lidi jsou rozděleni na modely a na nemodely, to znamená fotogenický a nefotogenický. Mm-hmm. Může to být ryzí člověk, ale před kamerou je strašný. Já k ním patřím, dokonce moje poslední žena je absolutně nefotogenická. To nemění... je krásná, když se na ní podívám. No, a já ji zbožňuji. Jak panenka. Ano, ale ale neumíte ji vyfotit. Na fotografii slovensky se tomu říká prieser, jo? A takových lidí je víc, kdežto zase jiním mohou to být ksindlové, ale na fotografii vypadají velmi původně. Takže koho mají teda kontaktovat? Přes internetové stránky dá se? Pochopitelně, tak já mám velmi jednoduchý tu adresu, to je nějak jan.saudek@seznam.cz. Tak doufám, že jste si to zaznamenali. Jak se vám líbí film Fotograf, to už jsme říkali. A jak se vám líbí herecké obsazení? Píše nám posluchačka Ilona. Jedna dáma tam hraje mou příbuznou, myslím, že se jmenuje Zuzanka, a byla tak přesvědčivá v té roli, že jsem se svíjel. Když jsem ji potkal na premiéře, tak měla jiný účes a já jsem ji vůbec nepoznal. Čili myslím, že ten výběr, který nebyl na mě samozřejmě, že se paní Pavláskové zdařil. Mm-hmm. A ještě poslední dotaz, Jana se ptá, jestli sportujete. No já nevím, jestli zvedat trochu činku, bench press, anebo přitahovat se na hrazdě. Je to sport. Tak je to sport. Tak sportuje. Sportuje. Náš dnešní host přišel propagovat film Fotograf, který přichází do českých kin. S celou rodinou můžete vyrazit už o víkendu. Jane, povídali jsme se, že máte slabosti. Alkohol, ženy, ještě nějaké bychom tam našli. To nejsou slabosti, to jsou velmi silné věci. Tak silnosti, dobře. Rád jim. Nechal jsem sladkosti a teď drahocené síly a kaviár, prošuto, krudo a takové věci. A co ještě by tam bylo k sakru? Dřív jsem se hodně díval na pornografické filmy, teď už jsem to z nějakého důvodu nechal. Asi, že už je znám, mám jich několik tisíc, tak něco si vymyslím, ale rozhodně si nechci začít s drogama nebo s jinýma drogama, a nebo s konopím. A to konopí, který už na mě zkoušeli v Americe, mi museli udělat koláčky, protože já nedovedu šlukovat. Mm-hmm. Nekouříte. Jitka má taky připravený dotaz a říkala Jendo, myslíš, že se ho na to mám zeptat. Já říkám, Jitko, zeptej se. Jitko, polož dotaz. Takže kdybych byla vaše dívka, čistě teoreticky, a měli jsme volné odpoledne, jak ho spolu strávíme? Sladce. Koblížky už ale nejíme, přeci držíme. Ne, ale já mám dojem, že ženská je zázrak. Jo. Ženská totiž, nejsem hluboce věřící, ale hluboce věřím v existenci Boha. Protože něco tak dokonalého, jako je ženská, mohl stvořit jenom Bůh. A to není z ryb, nebo z plaza, nebo z něco podobného. Mě napadá ještě jedna trošku vážnější téma. Kdybyste mohl v životě něco změnit, co by to bylo? Všechno. Ale děte. Ale kdyby neexistuje, samozřejmě, pravděpodobně bych neměl děti a dělal bych svoji věc, ale zase musím přiznat, že s nima byla docela legrace před 50 lety, když byly malé. Ptá se muž, posluchač, je pro vás ideálem krásy štíhlonká žena nebo může být kyprých tvarů? To není ve váze. Já mám dojem, že je to ve vůni, že jsme zvířátka a hledáme se pěkně po čichu. Mm-hmm. A když to, co milujete, voní pro vás správně, proto je taky tolik rozvodů, protože ženská bere antikoncepci a tomu chlapovi voní úplně jinak, než když to vysadí a chtějí mít dítě. A tehdy dochází z 50% k rozvodu. Je to o chemii prostě všechno. Ano, už jsme to tady naznačili v první polovině našeho rozhovoru, když jste mluvil o vaší současné ženě. Andrea z Malaciek se ptá, jestli máte nebo pořádáte aktuálně nějaké výstavy? To za mě pořádá moje bývalá známá a zcela bez, oni mít s penězma nebo s tím, že někde jsou výstavy v Jižní Koreji nebo něco podobného, mě nechtějí obtěžovat, protože jsem starý člověk a třeba bych se pro to rmoutil, takže ano, výstavy jsou po celém světě, bez mého vědomí. Tak, a jestli chce Andrea vědět víc a měla by si zajít na film Fotograf, všechno pochopí.
Jasně, řekl jste v našem vysílání, že jste vlastně chudej chlap a chtěl byste se ještě v životě proslavit. Jak toho míníte docílit? No, pracuji na tom samozřejmě, maluju obrazy, že jo, vážím si pozvání do nejposlouchanějšího rádia, ano, a do Rádia Impuls. A pracuji na tom, což spousta těch mých současníků už úplně zabalila, jenom se dívá na televizi, ale dívala se včera, byla tam ta, ona je dcera taky herce, ale ten druhý blbec ho neposlouchá, jo. Úplný děci, bezmocní, někteří už mají i na sluchátka, jo. Moje ročníky. A vy máte ale pořád takový ten klukovský výraz a klukovské zájmy. No, to už jdu do těch dětských let, brzo budu pocat pleny. Zajímavá témata jsme dneska rozebrali s Janem Soutkem, slavný český fotograf, snídá dneska u Honzy a u Jitky. Děkujeme za návštěvu, pane Jane, doufám, že jste se cítil v Rádiu Impuls dobře. Skvěle. Kde se ještě cítíte dobře ve svém životě? Na lůžku. Dál. Na lůžku dál. Exotická destinace nějaká. Ne. Cestujete vůbec? Je to Praha, prostě Praha. Naposled jsem dvakrát navštívil Čínu a Sovětský svaz, ale jsou to krásné země a dobří lidé, ale... Sovětský svaz ještě, když byl Sovětský svaz, nebo současné Ruska? I současný Sovětský svaz, ale přece jenom tohle je moje země a mám ji upřímně rád. Hanka se ptá, jestli chystáte ještě nějaké překvapení? Ano, rád bych napsal další knihu a pracuji na tom. O čem ta kniha bude? Ta kniha bude zvláštní v tom, že to budou dva přístupy na úplně stejné události. Na levé straně bude dobrý přístup, na pravé straně bude špatný přístup, těšte se. Mistře, takže naše rozloučení s Jitkou je následující. Jednak vám bude teďka tuším v květnu čerstvě 18, takže vám k té osmičce blahopřejeme, to je jedna věc. Gratulujeme. Oh, díky. Pak jste teda v očekávání, vaše žena Pavla bude mít Mimčo, má to být holčička. Máte výbavičku nebo dítě po děti oblečení po předchozích dětech? Ptají se posluchačky napříč republikou. Maminka odpoví. Maminka může odpovědět klidně, může přeskočit k mikrofonu anebo zakřičet. Máme výbavičku. Máme. Ach je. To byla nápověda ze zadu. Tam jdou moje peníze. Do takových věcí jdou moje peníze. No, to jsou mohla by věci. Mít ještě pleny po mých prvních dětech před 60 lety. A pane Soutku, těšíte se na to dítě? No, já už tak trochu trucuju a vždycky jsem u toho porodu byl, ale teď jsem si říkal, že přece bych to mohl oslavovat nějak své rázně někde jinde. Že nepůjdete k porodu? Mnoha médiím jste řekl, že půjdete. Ne. Teď byste to zase mohlo popřít, tak oni by to museli opravit, že jo? Já jsem vždycky šel, dokonce i k mé bývalé přítelkyni a jsem to odrodil, ale tentokrát... Myslím, že bych měl dělat věci, které upřímně chci udělat a do tohohle se mi nějak nechce. A my vám, Zitko, popřejeme, ať se vám daří, ať zdraví slouží, ať se prostě máte. Mějte se hezky. I vám a našim posluchačům. A zajděte si na film Fotograf, Radio Impuls je mediálním partnerem.